jsou klidně vyfotit, nebo se natočte. Jo? Ježišmarja. Babičko. Díky. Asi to. No to je něco špatně, ne? Já jsem právě říkal, dobře, že jí ten vyvolávek nedávali dřív. No to bylo fakt dlouhá doba. To jsou uvidě, někdy mají takový, ona je trošku dřív vlastně, že jste ve termíně vyhlednu, že? 4.1. O týden, no. 10 dní, jo. Tam je, uvidíme. Někdy stačí, jak se z kraje třeba, jo, jakoby zahřejo všecko. Je všechno v pořádku, takhle? Já jsem doktorka se nepodívala. Jako není až tak jako 100%, že bych skvělá na to. Jasně, jo, takže někdy mají takovou adaptaci po porodní. No, Instagram, říkám, Instagram má úplně to samé, teďka tam, co má toho malého kluka, jo, tak úplně takový, že úplně stejný porod, tež průběh, všechno. Tak dlouho. No, tež dlouho, že rodila tež 36 hodin, nebo jak dlouho, 30 to. No, to nebylo, to dlouho, no, jsem tam měla včera na tom psala. No, když furt volali, už jsme nevěděli, kurňa to. Teďka dýchá dobře, když je s tatínkem, tak víš to. Trochu si pomáhá, no, s tím dýcháním, jakože jo, není úplně